myslím, že jsem zase takový krok, že ještě bych neudělal. Jenom snad, že mám ty rukavice na rukou. To není... To jsem si ani nevšimla. Tak, vidíš to, jak ta pozornost zhruje. Není to proto, že bych tady snad byla zima. Ale je to proto, abych nezapomněl na dvě skladby, které jste úplně v úvodu slyšeli od kytarového orchestru. Jednalo se o Tanec zimního větru a prosím pěkně, Charleston pro čtyři sněhuláky. Já jsem nevěděl, jak to nakonec dopadne, tak jsem si radši trošku přihlédl. Zápětí je sunda. Teď už opravdu na čisto dovolte mi, abych vás všechny přivítal na svatovárovském koncertě. My máme radost, že z vás tady sešlo tolik, když pro mnohé z vás, na které dnes bylo místo k sezení, to není úplně příjemné. Ale my se budeme snažit šlápnout do pedálu, abyste nestáli zas tak příliš dlouho. A budeme mluvit rozvláčně a sávrou se mi. Přeci jenom si však dovolíme na začátek trošku připomenout, proč vlastně svatobarborský koncert. To jsem se tě chtěla, Ondro, zeptat. 4. prosince svatá Barbora, proč svatobarborský? Proč? No tak kromě toho, že jistě v sále několik barborek sedí, takže my tímto přijeme k svátku všechno nejlepší, jak jste ho zvíjíte. I ten dnešní koncert budíš pro vás dárečkem. Ale na dnešní den totiž připadá ještě připomínka jedné velmi významné barborky, a to přímo svaté barborky. Z Nikomédie. Přesně tak. Možná, že máte některé děti z vás takovou zkušenost, že totiž jednou za rok maminkám a tatínkům nevadí, že třeba taková půlčocha nevisí, nebo ponožka nevisí na svém obvyklém místě, ale kde si mezi okny, před nebo za oknem, anebo třeba, že takový jeden zatoulaný talířek není v kredenci v kuchyni, ale u vás v pokoji. A na to totiž ta půlčocha nebo ten talířek není úplně možná. Po mně jsou třeba polínka nebo uhlí, je to možné? Prostě zkrátka nějaká nadílka. Není náhodou, že tato nadílka se u vás v domácnostech objevuje vždy začátkem prosince, a to konkrétně 4.12. Tak, na tento den totiž připadá svátek svaté Barbory. Už je to tady. Počkej, teďka nevím, jestli hapruje elektrika, ale mikrofon běží, takže... Ano, mikrofon běží, takže to nebude závado. Co se děje, co se bude dít? Tam je něco vzadu. Vzadu se něco malinkého podplatekou osvala. Zachraňuje situaci, ale já dostávám strach teda. Já vůbec nevím, kdo by to mohlo být, Ondro. Prodírá se mezi lidmi. S nějakou baterkou, nebo? Možná. Ale vypadá to na lucerničku. Vypadá to na něco něžného, malého. Je to postava. Myslím, že i diváci v sále, posluchači si všimli, kdo pak to k nám přichází. Tak sama jsem překvapená. A teďka napadá, už je tady u nás, počkej, já trošku. Ale svatá Barbora osobně. No to chce potlesk. Je to svatá Barbora osobně, opravdu. Skutečně mi se až rozklepala kolena. Já jsem si ji takhle vždycky představovala. Představoval jste si ji někdy někdo jinak, anebo takto podobně? Ano, já zcela určitě takto. Já takhle na živově to teda mám trému, až myslím. Mně se klepe mikrofon úplně, ano. Já úplně trému, ale teď mě připomíná, ona tady tak stojí, ta svatá Barborka, aby nestála dlouho. Já jsem na něco zapomněl. Na něco velmi důležité. Ne, to mě nepřekvapuje. Kytarový orchestr. A ona Barbora přece je chodí po světě od toho, aby dětem nadělovala. To je teda nadělení, viď? No. Takových žáků, takových židlí a nebyli obdarováni. Jak to napravíme? To musíme nějak napravit. Já musím zavolat někoho zodpovědného z kytarového orchestru. Prosím, pěkně si mě ještě slyší. Vy si neutekli na náměstí z nedostatku vzduchu. Prosím, aspoň třeba paní učitelku Šimůnkovou, nebo... Stačilo by úplně paní učitelka Šimůnková. Nebo některý z kytaristek, z kytaristů, z kytarista, čapky. Pokud nedorazí, tak je v jejím zájmu se dostavit posléze. My když tak předáme posléze, protože naše svatá Barborka bude odměňovat. Už ji vidím. Už všechny čísla, aby to bylo spravedlivé. Přesně tak, celý večer to tak bude. Ona opravdu svatá Barbora zde bude všechny učinkující obdarovávat. Je to proto, že ona sama je ráda, neboť tento dnešní koncert je složen z čísel, které jsou
koupili mi dárečky právě pro Barboru. Takže vypadá to svatá Barboru. Já už vidím paní učitelka. Paní učitelka s velkým nadšením přichází, ano. Přebírá nadílku od svaté Barborky, nadílka číslo 11. Děkujeme. A vážení přátelé, já uvedu další číslo. A po kytarovém orchestru nastoupí taneční obor. Druhý ročník pod vedením paní učitelky Evy Černochové. Tanečníci, pojďte k nám. A my poprosíme o takovou kuličku, jestli to vůbec bude. Ano, už je tady za klavír, paní učitelka Monika Chmelařová. Ano, doprovází Monika Chmelařová. Svatá Barborko, prosím, ujmi se svého místa. A my se klidíme z placu a dáme prostor. Já to reprodukuji, že prý tančili jako andílci. Tak andílkům děkujeme za jejich vystoupení.
to musí být radost pro tebe, svatá Barborko. My budeme nadělovat tobě svátku dále, zvlášť tohle číslo věřím, že tě potěší, protože přichází zámecké myšky, které připravila paní učitelka Lira Čilková. A zámecké myšky vám zaspívají, nebo tobě a vám všem, kde zaspívají svůj zvánoční písní. Takže prosím, uličku pro myšky, ano, ano, ano. Je to trošku logisticky komplikovanější. Ale můžete si to uvidí na poradu mezi. Tak, zámečké myšky.